Já jsem slíbil, že tady budeme mít hosta, hokejového hosta, kladenského rytíře, který se jmenuje Ivan Majeský, takže já tě vítám u nás v rádiu. Ahoj, ahoj. Dneska jste měli trénink, dneska máme teď už po obědě nebo před obědem? Predobedom ještě. Predobedom. Měli jste trénink, nějakou přípravu na zítřek? Zítra se hraje Extraliga na Kladně? No, víceméně jako klasicky máme nějakou tělocvičňu a potom máme trénink na ledě a potom už každý individuálně podle seba, co potřebuje. Utkání s Chomutovem zítra zakončí základní část Extraligy. Hráči Kladna Rytíři před sezónou sotva kdo očekával, že to bude souboj dvou nejhorších celků, které určitě budou bojovat v baráži se dvěma nejlepšími týmy první ligy. Náš host, obránce Ivan Majeský, dobře ví, co jeho tým čeká. Jak jste psychicky připravení na tuhletu sérii soubojů? Tak snažíme se připravit, máme viac metra ještě dost času, tak se připravujeme pomaly a ukážu hned prvé zápasy, no, teda ten začátek bude důležitý a podle toho se potom ukáže, na co vlastně máme a ako to bude vyzerat. Doufáme, že to dobře dopadne. Sleduješ vývoj v první lize, nebo tě nechává chladným? Tak chladným určitě, tak viac menej tam se počítá s tou Mladou Boleslavou a uvidíme, že tam bude Olomouc alebo i Hlava, no. Takže viac menej už skoro de facto víme, proti komu budeme hrát. Kladenští Rytíři, v posledních dvou kolech jste odehráli dvě výborná utkání, znamená to, že Rytíři konečně začínají prodávat to, na co podle jmen v kádru mají? Tak určitě to postavení, jako jsme zopali, už je velké zklamání, ale víceméně teraz už se pozerám na to, co je před námi a tyto dva zápasy by mohly být trošku takým odrazovým mostíkem, ale jsou to jen dva zápasy, no. Zajtra hráme vlastně další zápas, takže uvidíme a jak jsem povedal, máme ještě nějaké 2-3 týdny do té baráže a tam se to potom začne hrát už jako na kruh. Tak, to, co nás čeká, je play-out, ne baráž. Abych nezapomněl, taky tvoje forma, konkrétně Ivana Majeského, má prudce vzestupnou tendenci. V Brně jsem nebyl, ale ty jsi byl prý jako Jágr, když si vozil na zádech dva soupeře. Co se stalo, že přišel takovýto zlom, nejenom tvůj, ale celého týmu? Tak zlom, ten zápas nezačal nějak vlastně dobře pro nás, ale bojovali jsme a dotáhli jsme to vlastně na ten bod. Na remízu a právě jsme potom v prodloužení, ale aspoň, že jsme ukázali silný charakter a to jsou také momenty, které nás můžou jen pozbudit a připravit nás na další zápasy. To doufáme. My si pustíme písničku a druhá část našeho povídání bude za chvilku. Máme tady hosta, hokejový rytíř, obránce kladenský Ivan Majeský, původně z Banské Bystrice, ale už léta působí tady. Zítra hrajete s Chomutovem. Zítra v pátek odpoledne utkání, vlastně Chomutov bude do konce sezóny nejfrekventovanějším sokem Kladna. Bude zítřejší duel důležitý třeba z pohledu psychiky a sebevědomí? Tak určitě hlavně vlastně taková naša příprava a víceméně oni těž budou se na nás připravovat, nebo těž budeme vlastně super od toho, kdo půjde, kdo zostane. Takže pro nás důležitý zápas a hlavně soustředit se na ty věci, které máme robit, které jsme si nasvičovali, aby jsme dodržovali a hlavně ten zápas vyhrát. Začíná se od 18.20, to je jenom pro diváky, abyste věděli, abyste s tím počítali. Utkání zítra začíná 18.20 nakladně. Rytíři by zítra mohli splnit i jeden symbolický úkol, a to vstřelit 100 branku v základní části. Víc příležitostí mít nebudete. Ke splnění schází 3 góly, což je letos pro Kladno bajná hranice. Tak myslíš, že 3 góly zítra padnou, aby byla ta stovka? Tak teda se nám teď poslední dva zápasy podarilo dát po 3 góly, tak uvidíme. No a hlavně důležité je víc dát a méně dostat. No. Takže, co by se stalo, kdyby někdo dal z tý gol? Já myslím, že v naší situaci asi než momentálně. tam to půjde o to, aby jsme se na to připravili a zohrali ty věci, které jsme si povedali, aby jsme jich dodrželi. No. Já ještě teďka se vrátím k olympiádě. Olympiáda už je sice za námi, přesto se ještě zeptám, jak jsi jako Slovák vnímal zápas s Českem? V které zemi panovalo podle tebe větší zklamání z hokejového turné? A navíc tam hrálo tolik kladeňáků, tam to byl kladenský souboj. Asi podle mě na Slovensku přece jen tam lidé nějak zbytečně očekávali veľa, ale přece jen ten tým možná už asi ani naviac nemal, ten slovenský, to bylo vidět na té hře a viac se méně, jak už samozřejmě fandil jsem Slovákom, ale potom jsem fandil českému týmu, tam hrál veľa kamarátov za ten český tým, takže škoda, no, ale přece jen už Česká mě bylo i tu v Čechách, ale zase v tom čtvrtfinále, no, tak ta Amerika hrála dobře, no, takže. Tak teď jsme odbočili od kladenských rytířů hokejové extraligy v České republice na olympiádu a teď ještě prosím tě bude mistrovství světa v hokeji. Jaké šance jsou České republiky podle tebe? Tak tam bude záležet, jako se bude vyvíjet ta situace asi v NHL
ako budú chalani na tom zdravotne a po tom sa uvidí, ale tak ten český tým má stále ešte veľa hráčov v NHL, ktorí môžu prísť pomôcť tomu týmu a aj veľa hráčov v KHL, ktorí môžu, sú schopní zostaviť ako z týchto hráčov skvelý tým, takže tie šance sú a ten turnaj to je, tam človek nikdy nevie, tam to naozaj niekedy môže vybuchnúť tak, že ten tým pôjde sa chyteným zápasom a bude mať takú vlnu a utiahne to ďaleko. Náš dnešní host Ivan Majský bude zítra bojovat od 18.20, takže držíme palce kladenským rytířům, přijdeme se podívat určitě. Děkuju za návštěvu a tady ještě přidávám jednu písničku a ještě mi řekni, prosím tě, máš radši Krkonoše nebo Tatry? Asi Tatry. Vysoké nebo nízké? Vysoké. Vysoké. Dobře, on je totiž taky vysoký chlap, pak se mrkněte na fotky k nám na Facebook třeba. Díky za návštěvu. Ahoj.